Koleso, co no. Tam kurva hledáš, kolik máš dioptrii, ty vole? 10,5. Ty pičo, tolik? Jo. Dívám se, co tomu je, kurva. Vidíš něco? Ne. Ne. No tak jsme doma, no. No. Koli? No. Co tam je špatně? Neřadí to do pičí. Jak neřadí? Ty říkáš, že je přehřaté, kurva. No, tak přehřaté a proto to neřadí. No to nevím, no. Uvidíme. Opravíš to? Necháme ho schladit a uvidíme. Sprav to tam, šlachy na něco. Kdyby jsi to spravil, po čem půjdeš? To mě taky zajímá, jako no. Zatím po ničem. Nechám to vychladit a uvidíme. Holkách, budeš po holkách dneska? Mezitím. Dneska asi ne. Ale zítra jo. Zítra jo. Já jdu s tebou, kamo, něco zbalíme. Jo. Co ty na to? Karvinské děvky. Karvinské děvky, ty vole, no. To je odvážné, no.